Dobrý den, jmenuji se docentka Elizabeth Petrošelová a budu vás doprovázet tímto DVDčkem. Jsem zde od toho, aby vás provedla touto příručkou. Hned na první stránce můžeme nalézt autory, kterými jsou Veronika Lobořilová, Eliška Lokajová a Tereza Petrová. Tuto příručku vydalo nakladatelství Kokuho GJO. Na další stránce můžeme najít malou rostomilou žehličku, která vás bude provádět stejně jako já touto příručkou. Tak se zde dozvíte o působení tekoucí vody a také působení větru. A na konci najdete moji oblíbenou stránku Pokusy, kterým bych se teď ráda přesunula. Jak má správný pokus vypadat? Nejdříve si pořádně přečteme návod, připravíme věci a sundáme si šperky a převážně snubný prstínky. Nyní přikročíme k prvnímu pokusu. Nejdřív si najdeme místo, kde nás maminka nenajde. Na talíř jsem si nasypala hromádku mouky. Nyní do ní opatrně fouknu a uvidíme, co se bude dít. Ano, vznikla mi písečná duna. Vidíte tu výhlubeň nahoru a prohlubeň? Ano, takhle vznikají písečné duny. Nyní můžeme přikročit k pokusu číslo 2. Náš miniaturní vodopád. Vezmeme si prkínko na maso, přistoupíme k umyvadlu, vložíme ho pod kohoutek a pustíme vodu. A vidíte? Vodopád. Konečně můžeme přistoupit k třetímu pokusu. Kvůli stísněným podmínkám a jak víte, letošní krizi jsem si nemohla dovolit hlínu. Proto jsem musela použít hrubou mouku z předchozího pokusu. Tak nyní vás zavedu do své tajné laboratoře. Uvidíme, co se bude dít. Ano, vzniknul nám důlek. Dobrý den, jmenuji se Elizabeth Petrošelová a jsem docentka. Masker, jsem celá od mouky. Skvělý. A můžeme přikročit k další scéně? Lízo, bylo tam napsáno Kolmo. Snad jsem tady docentka, já ne. Tak snad vím, jak to má vypadat. Co je tamhle to za humor? Co mi tady děláte v laboratoři? Oni mi se tady hodlají dělat čaj? Když se tady natáčí? I hned to vypněte? Jsem zde, abych vás provedla touto příručkou. Hned na první stránce najdeme rejstřík, najdeme autory. No to je dost, mi to furt leze do očí. Promiňte, madam. Já jsem tady hvězda, ne? Nyní přejdeme do tajné místnosti, kde nás maminka nenajde. Ježišmarja, jsem říkala, že do té mouky nemám foukat. Podívejte, to všude mám. Boj, to je humus. Víš, když teď točíš mojí kamerou? No, Terezo, dej mi to, dělej.